Zvoní, škola končí. Tahle písnička by mohla být motem akce pořádané v pátek 25. června, tedy těsně před koncem školního roku, základní školou Hornická. Naši pedagogové připravili pro žáky tachovských základních a mateřských škol takové sportovní odpoledne. Měla by to být v podstatě, aspoň doufáme, začátek teda nové tradice. Před vlastním zahájením závodu běhání s Hornickou ještě svítilo sluníčko a rojení před přístavbou školy signalizovalo, že by mohlo být i, jak se říká, nazděno. Počasí nám zatím přeje, tak si myslím, že nazděno asi nebude, ale určitě hojná účast bude. Startovní listiny se rychle plnily jmény především mladších účastníků, které u startu paní učitelky zařazovaly podle věku do jednotlivých kategorií. Přesně. Do 6 kategorií, nejmenší kategorii tvoří předškoláci, potom je tady kategorie prvňáčků, druháčků, třetíáčků, čtvrtáků, pátáků, šestáků, sedmáků a osmáků a deváťáků. Dětské hemžení spokojeně sledoval v roli rodiče i místostarosta našeho města Jiří Struček. Je to krásný, protože když se hemží děti a obzvlášť menší děti, tak je to úplně nejhezčí, co může být. A mám radost, že to hemžení ještě souvisí se sportem. Trasy pro malé běžce byly následující. Ty nejmenší čekal běh na vzdálenost asi 250 metrů od školy po schodech na školní hřiště. Ty největší pak necelý kilometr. Se startem vyučujících se tentokrát nepočítalo, ale co není, může být. Kantoři budou jenom hodnotit, je to zkušební ročník, snažíme se vychytat všechny mouchy. Tak, že by se přidal aspoň tatínek? I ta chuť možná by byla, protože občas si taky doběhnu zaběhat. Ale dneska asi dospělí běhat nebudou, je to pro děti, tak možná, že to je výhoda, že by ten výkon nebyl úplně ten nejlepší. Malí závodníci a závodnice se na běhání samozřejmě těšili a ochotně přiznávali, že je víc baví běhání než učení, i když ne úplně všechny. No tak já bych teď momentálně radši chodila do školy. No tak oboje dvoje je zábavný. Škola je zábavná, že se tam můžu něco naučit a běh. To je taky zábavný, že se zaběhám a zasportuju. Radši běhám, to mě víc baví, já už jsem jednou byla i na olympiádě. Lepší je teda závodit. Já mám ráda běh, protože je to sport a moc ráda sportuju. No já mám nejradši asi na školku a taky nejradši běhám a mám nejradši sestřičku. Víc jak 150 malým běžcům sice nakonec trochu sprchlo, ale diplomy, poháry, medaile či sladkosti pro ně byly určitě dostatečnou odměnou. A navíc, prázdniny se jim zase o pěkný kus přiblížily. Co jim do příštích volných dnů popřát? Hlavně bych jim popřál krásné počasí, hodně radosti o prázdninách, aby si dobře odpočinuli a aby se těšili na nový školní rok.